Dolně ruky ne! Nevyrážej, Jaro, nevyrážej! Dobře, dobře, dobře.
Nevydržíme dlouho. Pojď, Luky, pojď! Pojď, Luky! A pojďte ven! Luky, neběž, to je! Luky, nečekej na to! Romčo, Romčo, Romane, první dotek. Počkej si. A Davide, běž tam. Tref Davida. Stačí poradit, ne? Stačí poradit, ne? No jo. Ale můžu ti říct, hráli jsme na to futbal, nebo já ne, ale no. Ptal jsem a jako hodně se zlepší. Jo, to víš, že se zlepší. Ještě chodí na ten tanec? Už ne. Tak to je dobře. Chodí na tanec. Už na to přešlo, to je dobře. Ne, tam to rozhodla ta pata. Protože on se pak nevešel do sestavy, protože už to měl nacvičený. Takže už pak řekl, že už tam to nebude. To je dobře. Teď se věnuje pořádně fotbalu a jako jemu půjde. Tomáš ten s tím asi sekne. Proč? Nemůže, ty vole, je nás málo. Co je zase? Puberta začala, že jo? Ne, je nás málo. Já, nebo se, já se snažím. Jako to... fakt, jako je nás málo. Jako opravdu, my to nedohrajeme, tu soutěž. Davide, pojď! Dave, pojď, dáš góla! Davide, pojď! Pojď tam dovnitř! Ruky, hejbej se! Jak to dělá Bořil, ty vole? Pojď, pojď, Jaro, nenech ho hrát! Nenech ho hrát! Furt ho dohraj, dohraj ho! Výborně, výborně, dobře! Pusti si to, pusti to! Ano, máš ho! Výborně, pojď! Pojď, Luky, pojď! Zveď, ne, Luky. Je, hej! Dobře, dobře. Dobrý, dobrý. Luky, vem si pětku, ať nerozehrajou spolu. Luky, dobrý. Pojď, Vajna. Pojď, Vajna. Ne, jdu předu vrávit. Tak. Výborně, pojď, ale, pojď, ale! Záda! Spadě! Vynikající! Posuň! Vystřel! Škoda. Ne, střední záložník. Střední záložník? Jo, tak ten už... Tohle... Co? Ne, ne, je středního záložníka. Oliver! Pojď, Oli! Pojď, zaber! Druhá! A druhá, Lukáš! Vystřel! Dobře zakončený! Hezká akce, hoši. Jaro, seš daleko od něj. Pojď, pojď, pojď!
Vydáno! Druhá! Druhá! Pošli ho. Davide dřív. Ruky ne, bojuj, ruky ne! Tak, čas máš! A záda, záda, Jaro! Nevadí. Tak. Tak Olí, dej to tam. Běžte až na vápno, běžte až na vápno, Luky. Počkej, počkej, Davide, běž na vápno. Počkej. Davide, běž na vápno. Davide, tam běž. A dej to tam pořádně. Co je, Olí? Tak znova. A dej si záležet víc, Olivere. No, no, by mohl, no. Olí. Olivere. Zkus to nabrát. No! No! Protože na to koukali teďka a nikdo to tam nedorazil. Ne, Andrej, ty je... Kombinuj, tak, a vystřel, vystřel! Zapomínám točit kamerou, ty vole. Dobře, Romane, výborně jsi to udělal. To je ono. No! Ano! Hezká! Jo! Jo! Výborně, Olí! Hoši, dobře, taky! Kdo to tam vybojoval? Maxi, dobře! Ano, máme jednoho na střídání. Jo? Jo, podívej se do zápisu. Můj fotbal. Ne, oba. Výborně. Skvěle, hoši. Nepust, nepust, nepust! Dobře! A teď! Pojď, Olí, zaber! Nevadí, pojď! Andrej, pojď! Tak, dobrý. Odpočiňte si. Olí, Olí, nech to hodit Járu, Járu a se běhněte si. Pojď dopředu, Dáro! Járo, počkej, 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 zavazuje si Kaničku. Tak, a do náběhu, hoši, do pohybu, musíte do pohybu. Dobře. Nedávej si to tak od nohy. Hraj, hraj! Ale ty hraješ s ním, ale... Stojte si, pomožte, ne?
Jo, už díl, jako už chodí rok, ale de facto nehrál. Málo. Pojď, Andrej, pojď dopředu! Sleduj balón, Andrej! Pojď, Oli! Dobře, Maxi, nevadí. Dobře, Maxi. Ty vole, no stane se, jsou to děti. To se stane i chlapům. Pojď, Andrej, a podívej. Roman hraje. Podívej se. Tak, a Roman je v klidu, u nohy balon. Tak, pojď. A vy, před bránu to dej. Dobře. Hele, a podívej, na tvýho mladýho, jak jenom pochoduje a jak tam nechce jít, ty vole, proč? Ty vole, musí být hladovej, vole, řekni mu to doma, vole, že musí být hladovej a že tam musí chtít jít. On se schovává, on se bojí. To nevím proč, když je ještě o hlavu větší než většina. Byl dneska nervní zase prase, takže bystrá krvní. Ale to je dobrý, ne, ty vidíš, že to jde, no, i kdyby se prohrálo, to je jedno. Hezký balón, Oli. Jaro, znova, Oli. Tak, a dej to tam znova. Hezký balón. Znova hraj, Oli, dohraj. Vystřel, ano. Nevadí, dobře, Oši. Jaro, výborně jsi to udělal. Pojď do něj, nemá s kým. Půjde sám. Bojuj, Jaro. Dobře, to posunul. Dej to! Musíš, Olivere! Ne! Pojď, Andrej, balón chceš! Dobře, Dejme! Pojď, Maxi, pojď! Pojďte mu! Andrej, předběhánu! Předběhánu, Andrej! Dobře! Výborně! Davide, pojď! Vápno! Pojď, dáš góla, Dave! To je škoda, že ho předtím nedal. Hej. Mohli jste mít rodinnou oslavu. Zmrzka mohla být, co? Pojď blíž! Předběhánu! Turnaj na dovolení. Dej to! No! Je! Dobře, Hoši! Balón, hej! Dobře, golman! Záda! Pojď do středu! Ne, teď ať hraje dopředu.
No já vím, ale evidentně si poradil. Udělal to dobře, ať hraje dopředu. Se musí naučit hrát pod tlakem, ne? To je pravda, ale když by to na golmanu, jak by tam nakopil na ty hráči, co byly vepředu. Dostali jsme se tam dobře. Golmanovi, když je hodně pod tlakem, tohle šlo vyřešit, vyřešil to správně. Petře, no. 30. Ale dojde nám v druhý půli. No, určitě, ale hrajou dobře. Jo, hrajou dobře, jo. Pojď, pojď. No, nebyl, to byl kontakt. Zas. Budeme hrát fotbal. Ne, vůbec, budeme hrát fotbal. Pak se každý jenom válí. Já, yeah, holí. Dobře. Pau, máme, výborně. Holí, dej si záležet zase, jo? Počkej. Počkej, až tam dojdou. Hele. Davide, rozmění, teď! Davide, te! Je on. Běž tam, Andrej. Nevadí. Jo. Kam. Tři lidi jsou ideál na střídání. Dobře, Luky. Dobře jsi poradil, Davide, výborně. Ale už to měl dát. Výborně. Pojď, pojď, Maxi, pojď tam. Romane, koukáš. Dua, dua. Ne, vy nehraj. Dobrý, to má Lukáš, dobrý. Jo, faul na Lukáše. Ne, Olí, to ne. Už nemá nikoho. Tak, sám, Jaro, sám! Ne, sám! Romane, Olí, doraž, ne! Maxi, hraj. Tak. Tady je vevnitř hospoda, ne? No, měla by být. Tak. Pojď, Andrej, pojď. Máš čas. Ano. Záda, Romane. Nevadí, pojď. Hraj. Výborně máme, výborně. Andrej, pojď. Andrej, dopředu. Hraj.
No! Dobře, Davide, dobře. Výborně, Davide. No, to už těžký. Hraj, Jardo, hraj, Jardo. Dobře, Oliver. Škoda. To ne, je to ne... Je tam hráč za váma. No to já vím, že musí, on to ví taky, ale... Dobře, faul. No, tak. A je po fotbale, Oliver přestal běhat. Kolik hrajou? 30 nebo 35? No, ale už mu došlo. A tak bude to běhavý, samozřejmě. Jako potřebuješ 3-4 na střídání, ideální počet. Hezky! Hezky! Ano. Pojď, Max. Ne, škoda, nevadí, dobře to myslel. Co, David hraje výborně, no. A, jako všichni hrajou dobře. No, jako. A jo, jako. Čekám, Ráďo, nečekám. Ještě k tomu tréninku. Do pátku, pátečně. Pojď po Romane do lajny. Hoď, neboj se. Romane, nenech se! Nenech se! No, ještě. A kameru víš. Ve Vápně jenom, tady po ty tyče, jenom co jsou ty tyče. To je kvůli tomu, aby nikdo nestál ve Vápně celý zápas a nikdo, aby se to nenaučili kopat jenom dopředu na jedno, aby se snažili hrát fotbal zkrátka. Necháš si, Davide, předskočit, ty vole, hoši. Už nám došlo. Jo.